Já bych ráda představila naši ženskou skupinu, už ne dívčí, která se jmenuje terapie. A máme-li se nějak definovat, tak tvoříme proto, aby jsme si z něčeho pomohli. Pokud mám použít přídavná jména, tak jsme banková skupina, naivní, artritová, šílená, skupina tedy umělky. To jsme my. Já jsem tam dala jakoby ty fotečky, jak vypadáme. A nevím, jestli to jsem já. Já se jmenuji Vendula a tvořit pro vás budou, tady je Kristýna, máme tam dlouho ty fotečky, tady je Aja a tady je Lucie. Oni vám tady ukážou, co umíme. Nicméně nejsou všechny. Ještě zde máme Zdenku, ty nevím, kde je. Jo, ona se stovala. Ona se zde pro vás lékla a bude jakoby pro vás jenom tančit. Ještě tady máme Martinu, která ovšem dlí v Německu, takže zdravíme. Čís na Deutschland. A teď tady k nám. Vznikli jsme před rokem a půl, když jsme se s Kristýnou potkali na Silvestru. A opili jsme se a zjistili jsme, že to není dobrý. Ale potom jsme zjistili, že máme tady společné to, že tvoříme. A jako, že nechceme tvořit jenom tak jakoby do šuplíku, protože všichni víme, jak to dopadlo. A že si tedy uděláme výstavu. Ale abychom nebyli jakoby trapné, tak jsme dali dohromady i další ženy. Tady Aju, to je Martina, to je v tom Německu. Pak tady Luci a tady Zdenku. A uspořádali jsme již pět výstav, které vám teď vyjmenuji a potom uvidíte vlastně ty fotky z výstav. První byla v květnu 2013 v Ponorce, to je taková naše domovská. Oni jsou tam vlastně ženy, my se tam vlezeme a oni nás podporují, tam se nám líbí. To bude každý rok. Tam nás podpořili a naše vernisáže jsou takové, že tam vždycky hraje nějaká jako slavná kapela, je tam hodně jídla. Jako je tam nějaká takový jako divadelku, který se cvičíme a vypadá to dobře a chodí tam starý paní v kostýmech. Jo, tady toto jsou třeba moje obrazy, to jsem byla na Ukrajině a bála jsem se, že chytnu AIDS, tak jako nebylo nic a já jsem se z toho potřebovala jako by vymalovat. Druhá naše výstava byla potom v Uničově. Na toto festivalu. To bylo opět v hospodě. My kamkoliv přijdeme, tak vyzdobíme nějak pěkně hospodě. Jo, to dělá Martina. Ta dělá se dřevem, ta má takovou náročnější techniku. A toto je vlastně jakoby dřevěná grafika. Má to tam i nafocené. Tak, toto je sestra od Kristýny, a to není důležité, ale za ní jsou vlastně kresby od Kristýny, která maluje jakoby abstrakci. Dává takový úplně jiný jakoby dojem pojem. Tak, naše třetí výstava byla potom v listopadu 2013 v Příkaze, to jsme se posunuli a byli jsme v Hanáckém Štanzenu, kde je jakási taková naivní galerie. Ano, a to jsou Aidy piče. A já má jakoby své životní téma a to je piče. A já tedy nevím, jestli jste to poznali, já jsem učitelka. A je starší ročník. Tak, a tady máme syna oče, ten nám recitoval v těch příkazech a za ním jsou zdenčiny mandaly. Zena dělá mandaly a dělá jich hodně, ona jich má asi 100. To si neumíte představit, co je zatím terapie, vůle, dění, bíky a pastelec. Tak, a tady máme jakoby ten prostor, určitě posloucháme poezii. Tak, a máme tady jakoby Lucíny kresby. Je to perokresba, kombinovaná technika, je to kolorované a je to takové hodně depresivní. Jsou tam tenisky na koleji, Ježíš, oběšná holčička, sama taková smutná téma, tak bych řekl. Tady je Ondřej. Ondřej nám hrál na první výstavě a je to náš fanoušek Náchoda, kde jsme tedy také vystavovali. Ondřejovi se tam líbilo. Tak, další výstava. Byla potom v lednu 2014 v Ponorce a tam nám hráli o Moši Nylon Jam, to už je z té Ponorky. A tady vidíme Aja má totiž pejska, je to fenečka, Aja taky fenečka, my jsme mají rádi. A tak Aja hodně maluje toho pejska a tak ho docela personifikuje. Tady máme modrou jagu, má tam jako ručičky, tak jako... A pak máme červenou jako s bičíkem, protože pejsek někdy zlobí, že? A pak jsme tam měli krajinu. Ano, a tady se nám Lucie slékla, my jsme ji pomalovali a snažili jsme se vytvořit jakoby takové plátno, které vznikne jenom pro tu výstavu. Tak, tady malujeme, já tam řečním. Jo, proč řečím jenom já? Holky nechtějí.
A já jsem na to zvykla, mě to živí. Tak. Tady pořád malujeme Luci, vyskává se to, já jsem to zařadila, protože Luci má pěkné tělo, co bychom se nepodívali. Možná si je to zkazí, jakož teď je těhotná. Co to neříče? Další výstava byla potom v březnu v Náchodě, v krčmě Maštal, ano. A tady pořád požívá, tam možná vznikla ten otisk. Ten otisk byl pěkný. Opravdu si myslím, že to byla jedna z nejlepších věcí, co tam byla v týdení, ale pak zmizel. Kdo by věděl něco o otisku, budu ráda. Tak a toto je moje výstava, nebo moje součást, co jsem tam měla. A já mám teda problém s šatama, já si to kupuju moc. A tak jsem namalovala obrazy, které byly na motivy mých šatů. Jsem trošku kyčář, a mně se to líbí, co bych přiznala. A snažila jsem se s tím vyrovnat, taky taková terapie, ale nepovedlo se mi to. Opět jsem v mínusu. Tak. A tady máme ještě zvětšenou Lucii. No tak protože nic neříkám. Holky malují. Oni mi právě říkali, až to tedy domalují. Jo, a tady je ten otisk, že to je pěkné. Že? Tak, a my se snažíme tvořit něco podobného i tady. Oni říkali, jak jsem jako ta učitelka, pořád pestuju, tak ať to potom jakoby